Milí diváci, tak jako každý rok, tak i letos vítám ve studiu našeho oblíbeného astrologa, nejenom našeho, myslím, jakože pro všechny našeho, Tondu Bavdiše. Ahoj, Tondo. Já jsem náš, to je v pořádku. Náš všech. A já jsem nesmírně zvědavá, jestli letos pro nás máš lepší zprávy. Ta předpověď z minulého roku odpovídala přesně celému tomu roku. A jestli to bude na příští rok vypadat všechno malinko pozitivněji? Já se připravoval až cestou k tobě, prostě ve vlaku z Šumperka jsem si to rovnal, co na tom nebi vlastně je. A teď jsem koukal, tyjo, ono to vypadá dobře. Hele, když si zopáknu v hlavě poslední dva roky, tak leden a únor byl pokaždý jako náročný. A tak pro ten rok 2022 ono to vypadá, že leden je taky trošku jako zpomalený, jako ty energie se tam spíš jako blokujou, ale únor už vypadá velmi dobře a to mě vyloženě jako rozveselilo. A teď to projíždím dál, prostě březen vypadá dobře, duben vypadá dobře, květen vypadá dobře, je to možný?